Jaký je nejúčinnější způsob, jak zničit pevný disk? Všichni víme, že pouhé smazání něčeho z počítače úplně neodstraní tato data z fyzického disku. Jsou jednoduše skryta, dokud nejsou přepsána. Ale co se stane s pevným diskem, když ho provrtáte, ponoříte do vody, dáte do mikrovlnky nebo do toustovače? Ptal jsem se vás na nejabsurdnější způsoby, jak zničit disk, a dnes je vyzkoušíme a ohodnotíme jejich účinnost. Jediné, co k tomu můžu říct, je, že si fakt musím začít pořizovat lepší pojištění. Přejeďte ho autem. 2tunový motorový stroj proti malému kovovému boxu. Kdo z toho vyjde vítězně? Už jsem říkal, abyste to doma rozhodně nezkoušeli? Opravdu byste neměli. Pánové, nastartujte motory. Upřímně, to není ani zdaleka taková destrukce, jakou jsem čekal. Jasně, jsou tam nějaké škrábance na spodku, ale samotná deska a SATA porty vypadají relativně nepoškozeně. Čekal ještě někdo jiný, že to bude rozplácnuté jako palačinka? Jen já. A když to vezmeme zpátky do studia a zapojíme, jo, funguje to bezvadně. Takže Road Rage 3 z 10. Dejte to do mikrovlnky. Tak to už je moc, chlapi. To v žádném případě nikdy neudělám. Dobře, s naším pevným diskem, hozením do mikrovlnky, necháme ho tam pěkně 30 vteřin. Kov a mikrovlnky nejdou dohromady a jak vidíte, jiskry začnou lítat doslova okamžitě. To je šílené. Znovu opakuji, tohle doma nezkoušejte, to budu v tomhle videu říkat často. A když se podíváme na náš teď už pořádně uvařený pevný disk, určitě vidíme spálená místa tam, kde lítaly jiskry. I když překvapivě jsou omezena jen na pár oblastí. Ale teď, když to zapojíme do našeho počítače, můžeme vidět, že, pane jo, ono to doslova hoří. Cože? Skvělá připomínka, že když si hrajete s technikou, měli byste mít vždy po ruce hasící přístroj. Sakra, nečekal jsem, že to doslova chrlit oheň, jako malý daty naplněný dráček. Na mém stole to taky zanechalo pořádné spálené stopy. Ale jo, dá se říct, že mikrovlnka očividně vytvořila nějaké nestabilní zkraty a když do toho počítač pustil proud, bum, příliš mnoho tepla a nemělo to kam jít, takže to chytlo plamenem. 9 z 10. Fakt děsivé, ale fakt účinné. Úplně zmrazit pevný disk. Poté, co to málem skončilo v plamenech, zní LED jako lepší alternativa. A shodou okolností jsem tenhle mrazící experiment už dělal v jednom svém předchozím videu, kde jsem zmrazil a rozmrazil celý počítač. A abych to zkrátil, pevný disk fungoval úplně normálně i potom, co strávil celou noc v doslova ledovém bloku. Takže co se týče ničení dat, LED dostává mrazivé 2 z 10. A pokud vás zajímá, proč ten zmražený počítač zezelenal takhle, můžete se podívat na celé video tady nahoře. Pevný disk jsem ponořil do vody. Dobře, takže možná zmražená voda úplně nesplnila úkol. Ale co obyčejná voda při normální teplotě? H2O. Konec konců elektronika má tendenci se s vodou moc nekamarádit, ale pokud se vyhneme zapnutí disku, když je ponořený, můžeme se potenciálně vyhnout riziku zkratu. I když to tak říkám, pevné disky nejsou moc voděodolné, což je jasně vidět podle bublinek, které ukazují, že se kapalina dostává dovnitř, do těch křehkých částí. Nechali jsme ho namočený dost dlouho na to, aby se naplnil vodou, ale ne tak dlouho, aby začal korodovat. Pro kontext, nechal jsem tento disk ještě dalších 28 hodin, ale jak vidíte, disk už není rozpoznán. Takže je jasné, že buď jsem nepočkal dost dlouho, aby to úplně vyschlo, nebo voda způsobila, že se vnitřní tlak úplně rozhodil. H2O. HDD 8 z 10. Tahle věc je na odpis. Když už mluvíme o toustu, vždycky mě zajímalo, co by se stalo, kdybyste dali pevný disk do toustovače. Znovu, prosím, nezkoušejte to doma, ale no tak. Podívejte se, jak perfektně tenhle pevný disk pasuje do toustovače. Je to skoro, jako by byli stvořeni jeden pro druhého. To je úžasné. A kdo má rád svá data pěkně křupavá? Opravdu doufám, že tentokrát nespůsobíme požár, jako s mikrovlnkou. Ale už zase začínám vidět hodně kouře, takže abychom nespustili požární alarmy, řekněme, že to takhle stačí. A upřímně vypadá to, že nejvíc hořela ta nálepka. Na samotných obvodech vlastně nevidím moc stop po elektrickém spálení. Takže když teď vložíme tenhle toastový závin do našeho počítače, disk se prostě neobjeví, ale aspoň začne hořet. Ale co to udělá je, že mi to nakonec zničí základní desku, což je u SATA zařízení neuvěřitelně vzácné. Ale opravdu nemám jiné vysvětlení, proč moje základní deska najednou přestala přijímat napájení. Šílené. Skvělý příklad toho, proč byste měli nechat všechny tyhle bláznivé věci na mě a doma to vůbec neskoušet. Topinkovač. 8 z 10 při ničení pevných disků. Dejte tomu galiovou kůru, tohle je tak kreativní. Galium je kov, který je kapalný při pokojové teplotě. Něco jako rtuť, ale bez veškeré toxicity. Takže zatímco je bezpečný pro lidi, pro hliník bezpečný není. Když se spojí, mají mezi sebou šílenou chemickou reakci, která způsobí, že hliník skřehne natolik, že se rozpadne. A nejsou pevné disky vyrobené z hliníku? Pokud ano, tohle by mohl být jeden z nejzajímavějších způsobů, jak doslova proměnit svá data v prach. Ale bohužel, alespoň v tomto konkrétním případě, se zdá, že naše plotny jsou ve skutečnosti vyrobené ze skleněného základu místo hliníkového, protože ať už na nich tekutý kov leží jakkoliv dlouho, vůbec nic se neděje. S tím správným pevným diskem to má ale velký potenciál, takže tomu dávám 5 z 10. Zkuste si to oblíbit. Víš, pevný disku. Možná máme své oddělené oddíly, ale moje láska k tobě nezná žádnou fragmentaci. Mám pocit, že jsme spojeni neviditelným SATA kabelem. Nutíš mé srdce točit CDM 1200 otáček za minutu. Nechci nic, co není pevné, a přivádí mě to k šílenství. Chci tebe a všechny tvé mechanické vnitřnosti.
uděláš ze mě nejšťastnějšího technologického kutěla na světě. Vtipné je, že disk potom přestal fungovat. Takže asi 8 z 10. Přejik potom magnetem. Klasický, osvědčený a jistý způsob, jak zničit svá data, že? Pevné disky přece sami ukládají bity dat pomocí magnetů. Tyto plotny jsou pokryté magnetickým povlakem a toto otočné rameno může vytvářet magnetické severní a jižní body na disku, což odpovídá jedničkám a nulám. Takže když do toho zapojíme vlastní magnet, můžeme tím účinně vymazat uložená data? No, věřte nebo ne, s těmito běžnými domácími magnety se při jejich přejíždění po šasi zdánlivě nic neděje. Ve skutečnosti ani přechod na ještě silnější magnet, který je 10krát silnější, nevede k jinému výsledku. Páni, to jsem rozhodně nečekal. Ukazuje se, že ke změně polarity již uložených dat jsou potřeba opravdu velmi, velmi silné magnety. Takže pokud nemáte po ruce něco jako neodymový magnet, dávám běžným domácím magnetům 2 z 10 bodů na škále destrukce. Odpojte ho za chodu. Jednoduché. Jakmile odpojíme disk od počítače, okamžitě zmizí z průzkumníka souboru. Ale pokud ho prostě znovu zapojíme a restartujeme počítač, všechno funguje dál normálně. 1 z 10. Prostě ho opusťte. Několik pořádných pádů by mělo stačit. Další osvědčená klasika, řekněme Linuxova specialita. Po pár základních pádech náš disk vlastně nebyl nějak zvlášť ovlivněn. Počítač ho stále okamžitě rozpoznal. Takže když to teď posuneme na úroveň slinky režimu, člověče, jo, to už zanechá následky. A když to otestujeme podruhé, disk už se přestal zobrazovat. Ty křehké vnitřnosti se prostě trochu moc otřásly. 7 z 10 kvůli snadné dostupnosti. Každý z nás může něco upustit. Nechte to venku roky. Víte, já jsem tenhle experiment už v minulosti dělal s procesory, když jsem je navíc než rok zakopal na své zahradě. Takže mít tady venku pevný disk mi připadá úplně normální. Uděláme místo pro pevný disk a teď už jen čekáme. Ujistěte se, že máte odběr, abyste dostali aktualizaci za 365 dní. Je to vrtačka. Prostě navrtejte do disku. Jednoduché. To byl jeden z nejčastěji komentovaných návrhů, jak zničit pevný disk, a opravdu to vypadá jako jistý způsob, jak zajistit, že mechanika už nikdy nebude fungovat. Překvapilo mě ale, jak těžké bylo provrtat se čistě skrz všechen ten kov. Nebylo to zas tak jednoduché, ale když je všechno hotovo, po zapnutí disk udělá jen malý záškup a pak se úplně vzdá. Poté už ho počítač vůbec nerozpozná. 8 z 10 na stupnici destrukce. Zalepte ty díry lepidlem. K čemu vlastně vůbec jsou? A proč pevné disky výslovně uvádějí, že se ty otvory nemají zakrývat? No, pevné disky vyžadují velmi specifický vnitřní tlak, aby magnetické rameno zůstalo ve správné vzdálenosti od plotem. A tyhle malé otvory pomáhají udržovat ten vnitřní tlak. A zajímavost, na spodní straně jsou ve skutečnosti propojené s malým filtrem, což je docela chytré. Ale když říkají, že tyhle otvory nemáme zakrývat, pojďme to udělat a uvidíme, co se stane. Trocha tavného lepidla pěkně utěsní ten dýchací otvor. A když zapneme náš počítač s připojeným diskem, překvapivě se nezdá, že by bylo něco špatně. Ve skutečnosti všechno dál funguje úplně normálně. A protože jsme otvory zakryli a disk běžel při stejném okolním tlaku v mém studiu, uvnitř se nic nezměnilo. Reálně bychom si ale pravděpodobně žádných problémů nevšimli, pokud bychom nezakryli otvor disku a pak dramaticky nezměnili nadmořskou výšku. Ostine, pozvi mě na ten další let letadlem, co pořádáte. Takže zakrytí otvoru, účinnost 2 z 10, pokud zůstáváte na místě. Otevřete ho a položte na gramofon, zatímco stále běží. Páni, tenhle dostal spoustu kladných hlasů, tak se podívejme, co se stane. Aby plotna správně seděla na gramofonu, budeme muset disk ještě více rozebrat. Takže tohle samo o sobě je pravděpodobně docela dobrý způsob, jak zničit svá data. Nebo alespoň trochu jednodušší způsob, jak je schovat do zadní kapsy. Člověče, podívej, jak perfektně to sedí uprostřed. A nyní, dámy a pánové, vám představuji stereozvuk plotny pevného disku. Jen si dělám legraci. Neexistuje způsob, jak by hlava gramofonu mohla přečíst jakákoliv data na plotně. Používají dva naprosto odlišné typy kódovacích technologií a rozhodně nejsou kompatibilní. Ale ta kreativita se mi líbí. A navíc teď mám gramofon, který jsem si kvůli tomu koupil. Možná se ptáte, proč jsem na stupnici destrukce nedal žádnou 10 z 10, i když mnoho z nich naše harddisky očividně zničilo. A to proto, že i když možná udělali disky nepřístupné pro náš počítač, neznamená to nutně, že všechna data na samotných discích jsou úplně zničena. Pamatujte, že data jsou uložena magneticky, což nezmizí jen proto, že obvody na pevném disku už nejsou kompatibilní. Takže pokud o toto video bude dostatečný zájem, navážu na něj tím, že všechny disky, které dnes v experimentu dostaly 8 z 10 a více, pošlu do profesionální firmy na obnovu dat. Tímto způsobem můžeme zjistit, které z těchto metod skutečně způsobily zmizení dat a které ne. Pokud byste něco takového chtěli vidět, dejte mi vědět tím, že dáte tomuto videu like nebo zanecháte komentář dole pod videem. Ale do příště se s vámi loučí Mrýstr, váš technologický moderátor, a uvidíme se u dalšího videa.